Já stejně nevím, do kterého okna jste říkali. Co je to? Jak si to máme tu, ty pičo, ty se tam budu vylez, ty vole. Ale vero piči, ale vero piči. To bylo na Pavlovo přání. Co? No, mi kamerou. To půjde na YouTube a pak odkaz na ředitelství. Odkaz ke stažení na ředitelství. Tamhle vůbec ten. A to chce z dokumenta, protože takovou pískárnu ještě nikdy nikdo neviděl. Tamhle vůbec ten panel. Naprosto moderní pískárna. Máte in DDR. To tady zaprášíš, teď budem dělat písek, ne? Já už vím, co se neměl otevřenýho. Ty vole, bacha. Už to vím. Počkej, ještě nic nejdejte, když bude fukáč. Tak bude pát písek, ne? Asi. Já u toho i blízká, vole. Tak ty tady uklízíš a ty to hned za tady zase zaprášíš, jo? Kudvík, vole.